Z minulého videa uznáme rozdíl mezi protiinflačními aktivy a aktivy s fixním výnosem. Využiju této znalosti a v dnešním videu se podíváme na to, jak bychom tady měli investovat v době zvýšené inflace. Pokud vám informace obsažené v dnešním videu přijdou užitečné a zajímavé, dejte tomuto videu like a odběr, ať vám neutečou nová, ještě lepší videa. A teď pojďme na to. Podle mého názoru, nehledě na vysokou či nízkou inflaci, bychom měli v dlouhodobém horizontu investovat většinu peněz do akcí. Pokud investujeme pravidelně na měsíční bázi, třeba jen několik tisíc korun, a máme před sebou investiční horizont 10 let a více, nebál bych se investovat do akcí všechno. Pokud se tomu nechcete příliš věnovat, zvolil bych formu pasivního investování skrze diverzifikovaný akciový index, například S&P 500 nebo MSCI World. Možná to zní příliš rizikově dávat do akcí všechno, ale jelikož nakupujete pravidelně každý měsíc, dokážete díky tomu využít příležitostní, pokud akcie zrovna poklesnou. Akcie jsou hlavním motorem růstu a můžete díky nim rychleji vybudovat váš majetek. Teprve až váš investiční majetek po několika letech vzroste, můžete část akcí odprodat a diverzifikovat ho do jiných tříd aktiv. Jelikož investujeme do akcí a akcie jsou velmi dobrým protiinflačním aktivem, tak se nemusíme bát, že se nám tyto peníze časem znehodnotí vlivem inflace. A to bylo investiční portfolio při pravidelném investování. Ale co když už jste ve fázi, kdy několik let investujete a dokázali jste vybudovat majetek v řádu stovek tisíců korun? Nebo zatím ještě neinvestujete, ale máte volných několik set tisíc a nechcete je nechávat jen na běžné nebo spořícím účtu? Do čeho nejlépe zainvestovat, aby nám peníze nepožírala inflace? Opět by i při vyšším investičním majetku měla převládat akciová složka. Velikost akciové složky je pro každého individuální a záleží na investičním horizontu a také schopnosti investora unést ztrátu, pokud přijdou velké poklesy. Ale pokud máte před sebou investiční horizont 10 let a více a nevadí vám vyšší kolísání portfolia, akciová složka by mohla tvořit až 80% z celkového portfolia. Menší část, třeba 5 až 10%, může jít do hotovosti, respektive na spořící účet, kde bude vyčkávat, pokud akciové indexy poklesnou a vy pak můžete dokoupit za lepší cenu. Není ale dobré nechávat příliš velkou část v hotovosti, protože by nám pak mohly akciové indexy příliš vyrůst a utečou nám také jejich výnosy. Zbytek portfolia je vhodné diverzifikovat do alternativ typu zlato nebo také kryptoměn. Oba instrumenty slouží jako taková pojistka proti krizi nebo zhroucení současného měnového systému. Pokud se na portfolio podíváme jako celek, většinu portfolia budou opět tvořit tzv. Protiinflační aktiva. Takže na období vyšší inflace je portfolio vcelku dobře připravené. Pokud se investování do akcí bojíme nebo nechceme, aby nám portfolio příliš kolísalo, můžeme akciovou složku o něco snížit, třeba na 60 nebo jen 50% z celkového portfolia. Alternativy typu zlato nebo kryptoměny bych v něm ponechal a za zbytek můžeme nakoupit například dluhopisy, díky kterým stabilizujeme celkové kolísání našeho portfolia. Na druhou stranu, dluhopisy přináší v průměru výnos kolem 4% ročně, takže se tím připravujeme o výnos, který bychom dosáhli díky akciím. Nebo místo dluhopisové složky můžeme přidat i nemovitost, ideálně vlastněnou napřímo. To znamená vzít si na ně hypotéku a obsadit ji nájemníkem, který nám z části pomáhá hypotéku splácet. Doteď jsem popisoval především situace, kdy investujeme dlouhodobě, ideálně 5 let a více. Pokud ale investujeme v horizontu kratším, například do 5 let, pak se většímu zastoupení aktiv s fixním výnosem, jako jsou dluhopisy nebo spořící účty, bohužel nevyhneme. Na druhou stranu jsme donedávna měli naprosto libový nástroj pro krátkodobé uložení peněz a tím byly státní protiinflační dluhopisy. Sice to momentálně vypadá, že současná vláda protiinflační dluhopisy emitovat nebude, ale to se ještě může během roku změnit. Pokud se to ale nezmění, nezbývá, než z částí krátkodobě investovaných prostředků vyhledat nejvýhodnější termínované nebo spořící účty a část dát také do dluhopisů, spíše těch korporátních než státních. Při investici v rozmezí od 3 do 5 let by mohlo vypadat portfolio následovně. 80% budou tvořit korporátní dluhopisy a 20% spořící účty nebo termínované vklady. Co se týče korporátních dluhopisů, rozhodně bych se vyhnul investování do emisí konkrétních firm, které tyto dluhopisy aktivně nabízejí. V posledních letech se přímo roztrhl pytel společností, které nabízejí dluhopisy s vysokým výnosem a nabízejí je neskušeným investorům. Podrobněji jsem tyto dluhopisy popisoval v minulém videu o inflaci.
Abychom tady měli diverzifikované portfolio i v dluhopisové složce a nemuseli se spoléhat pouze na pár firm, vybral bych si cestu kvalitního dluhopisového fondu, který spravuje investiční banka a který má za sebou historii alespoň 5 až 10 let a dokázal přinést investorům výnos kolem 4% ročně. Kdybyste si z dnešního videa měli odnést jednu jedinou myšlenku, tak tu, že inflaci nemusíte nutně porážet každý rok a za každou cenu. Naopak bychom měli cílit, abychom překonávali průměrnou inflaci, takže jestli investujeme dlouhodobě na 10 nebo 20 let, jaká byla za toto období průměrná inflace? Řekněme kolem 2%. Pokud i vaše investice dokázala v průměru překonat, a to v tomto případě nebylo tak těžké, pak je to super zpráva. Ale pokud v některém roce bude inflace 7 nebo dokonce 10%, je nám ve výsledku jedno a neměli bychom za každou cenu naše portfolio upravovat, abychom inflaci překonali. Protože ne každý rok se všem protiinflačním aktivům daří, ale pokud máte správně nastavené dlouhodobé portfolio, to znamená většinu aktiv máte v akcích, pak jste připraveni i na období vyšší inflace. Ale pokud je vaše dlouhodobé portfolio tvořeno pouze z dluhopisů nebo termínovaných vkladů, pak je rozhodně na čase promyslet změnu investiční strategie. A to nejen kvůli vyšší inflaci. Co se týče výše zmíněných vzorových portfolií, sestavil bych je stejně v prostředí nízké inflace. Z mé strany je jednoznačná odpověď. Ano. Téměř nic bych na nich neměnil, ani když se inflace vrátí do normálu a bude opět nízká. A proč? Protože aktivům, která jsou v portfoliu zastoupená, se daří jak v prostředí vyšší inflace, ale také v prostředí, kde je inflace dlouhodobě nízká. Pokud máte jakýkoliv doplňující dotaz, nebo jsem něco nevysvětlil dostatečně, napište to do komentářů a já vám rád odpovím.